Strumovka je skvělé místo. Na velké ploše se zde rozkládá nádherné zelené království, kde si každý může najít své místo k odpočinku nebo ke sportu. Má vlastní jedinou chybu. Ne každý to sem má blízko. Během přípravy nového územního plánu jsme zjistili, že celá třetina Pražanů to má do nejbližšího parku déle jak čtvrt hodiny. Ukazuje se, že Praha je poměrně zelené město. Schází nám však malé, snadno dostupné parky. Připravili jsme tři řešení, která umožní změnu. Prvním krokem je ochrana volné krajiny uvnitř a kolem města před zástavbou. Proto nový metropolitní plán jasně stanoví hranici, kde lze stavět a kde ne. Rozšiřování zelených ploch pak umožní nová pravidla, pražské stavební předpisy a manuál veřejných prostranství. Nové parky budou vznikat zejména tam, kde je jich v současné době nejméně. Možná nebudou tak velké jako Stromovka, ale budou blízko.